também corando. Přestane mě vypršet. Kde? Přestane mě vypršet. Ne, to na 50, na 60% až do 1 hodiny a pak dala si ve 2 hodiny. Já to slovo nechci slyšet. Nepůjde. Nepůjde. Dešti? Dešti. Přestane. Jestli vůbec. No nevím, co dělá to. Nelevíte se, pojďte, dojdeme tuhle do tržnice, jestli tam nemají paraplata, to bude.